vítám všechny diváci. Máme tady jedno takový vánoční video. Podíváme se, jak to vypadá na Vánoce v Hemlis. Jestli tam má něco zajímavého, tak jde se na to. Tak Iron Studios, toho tady má celkem ranec, jak si můžete všimnout. Tak, máme tady nějaký super baťohy z Mandaloriana. A Deadpoola. Takže tady začíná nějaká Marvel sekce. Co to sakra je tohle? Jo, jsou takový gumáci. Do toho hodíš a on se rozplyzne. Aha. To je kulik Black Panther. Nahoře je plyšovej Deadpool. A tady jsou nějaký Marvel Legends, ale nevypadá, že by měli nějaký nový. Vypadá to spíš, že je taková směs jako zbytkových, že nic nedoplňovali. A to je smutný, že když má teďko Dráčík lepší nabídku než Hemlis, který to vždycky mývali ranec. Ale tenhle ten playset mě teda zaujal, dámy a pánové, podívejte se, tu máte obřího Batmana, který ho rozložíte na celou Batcave. Tak to je celkem jako hodně hustá věc. Takže, tadyhle nějaký pokus o DC věci. A tady máme teďko nové figurky začaly vycházet z League of Legends, první sérii. A teď se podíváme do Transformers sekce, která je téměř prázdná. A místo Transformerů se nacpali další figurky League of Legends. A že jich je tady mají. Bohužel je to první série, takže se furt tady opakují asi čtyři charaktery. Když se kouknete, tak je
Mají i tady ze strany nadspaný. A co se týče Star Wars sekce, tak ta se tady shrnula na pár plyšáků a jedné figurky. Takže tady skoro není o co stát, dámy a pánové. Tak, tady máme ještě nějaký mer. Poměrně pěkná lahev mandaloriánská. Nějaký Fortnite, či prdele Minecraftu. Takže jak jste si mohli všimnout, bylo to hodně, hodně špatný a prakticky nedoplnili vůbec zboží, všechno zaplnili ty regály figurkama z League of Legends. Jediné, co tam za to stojí, jsou postavičky od Iron Studios, nebo sošky. A jinak, jakoby, myslím si, že nám tady hemli, vzhledem k tomu, kolik toho ze začátku měli jít poměrně do kytek. Takže jsem zvědavý, jak tady ten obchod ještě dlouho vydrží. Mimochodem, všiml jsem si, že spodní patrůž je kompletně zrušený. Takže nevypadá to, že by se dvakrát dařilo a vzhledem k těm cenám se na nic divit. Takže to je pro dnešek asi všechno, dámy a pánové. Mějte se.